Miloslav Švandrlík Košumberský upír Je to strašidlo, které se zjevuje pouze několikrát za století. A to jen tehdy cítili potřebu na lokace čerstvé krve, kdy si býval upír čilejší. Zejména za vlády o Jíře z Košumberka naháněl hrůzu celému kraji. Byl to prý rytíř, který jezdíval na zapřenou zavdanou ženou prostého původu a její manžel ho utloukl polenem. Aby se vyhnul trestu, tajně smilníka zahrabal na neposvěceném místě. A tím se provinil po druhé. Z rytíře se stal upír, který v okolí řádil tak, že věhla z ostatních českých upírů ve srovnání s ním blednul jako svit louče v poledním slunci. Měl na svém kontě hezkou řádku obětí. Nejprve zakousl svého vraha, pak bývalou Milenku a v jediném roce devět dalších osob. Ze všech se pochopitelně stali rovněž upíři. Lidé za vedení kněží s netvory statečně bojovali. Jak někdo spatřil nedávno zesnulého souseda nebo sousedku, jak se v noci potlouká po vesnici, už o tom podal zprávu ostatním. Za bílého dne byla mrtvola vykopána z hrobu a kněz jí vbil do srdce dubový kolík. Po tomto úkonu se obvykle okamžitě rozpadla v prach a přestala živým nahánět strach. Za ojíře z Košumberka byly takto upíři likvidováni jedna radost. Jenomže hlavní viník smilný rytíř, řádil dál. V hrobě na hřbitově neležel a nikdo neměl tušení, kam ho žárlivý sedlák zahrabal. V noci si na něj nikdo netroufl a před kuropěním zmizel neznámokam. Jedinou stopou, kterou za sebou zanechával, byli noví upíři. Když pan Ojíř vyhlásil tučnou odměnu tomu, kdo objeví rytířů v denní úkryt, krvežízněvec přece jen dostal strach. Nebo se mu taky pokazilo zažívání, kdo ví. Jisté je, že už po krvi neprahl tak jako v začátcích a jeho aktivita značně ochabla. Intervaly, ve kterých se zjevoval, byly stále delší a také nové oběti si vybíral tak, aby to nebudilo mnoho rozruchu. Tak je tomu vlastně dodnes. Košumberský upír leží kdesi pod zemí na neznámém místě a přemítá, kdy a jak podnikne další útok, pokud možno, velice nenápadný. Vzhledem k tomu, že jeho oběti jsou nyní spalovány a nestávají se sami upíry, nemůžeme ani přesně určit, kolikrát v tomto století se rytíř dosyte napil krve. Ale věříme, že to mnohokrát nebylo.